Kelina se taky bojí, Kelinka. Pane čerte. Tajta taky zlobila, tajta. Čerte, tajta taky zlobila. Čerte, tajta taky zlobí, taky. Berte ho, čerte, berte ho, on zlobí nyní. Amandu! Kelina, jak se bojí? Jak čeká. Nebo já se nedám. Ne, boj nedám tě. A Kamila se mu hází vozem! Vanesu! Eva zlobí, Pinďa zlobí a Kamila! Hele, tam ta holčička ještě! Čerte! Tady ta holčička ještě zlobí a ten chlapeček bije mámu! Na pytle! Tátu vzali, hele! Tátu vzali do pytle! Dědu vzali do pytle! Už vzali, Tondu! Kde mám pasta? A tamto to čolikem! Budeš hodná? Budeš? Jo, bude hodná! Jo, budu hodná! Ale můžu to na ní. Tak už pusťte Mikulášek! Pojďte sem. Pusťte Mikulášek! Nesměj se! A tebe nevzali ho do pytle! Ano, Vanesu berou, jenom Vanesu, a Nini co? A ona to byla nejvíc. No, tady. Pojď, vole. Nedá se to fotit. Kelly! Hele, ukaž se tam. To je čertice. Tu Kamilu si vemte, tu Kamilu jste zapomněli furt. Že jste mi vzali do pytle asi balíček. Tady tu holčičku si vemte, ona se sebou hází vozem. Ona se sebou hází vozem. Ale bez doby. Ale
tebe nedám, na tebe nedám. To být trochu, dělej. Máme. Jo. Eva zpívá. Pojďte, ale jenom zaspívá ještě. Pojďte, Tak zaspěl ještě jednou. Ale musí zaspívat. Nálad. Evička umí hezky zpívat. Tak, A Jacksona zpívala. Jo, ona zpívá Jacksona jenom. Amanda bude zpívat. Amanda bude zpívat. Amanda nic nedostala na furt preči. Tak nedáme ti, že... Amando, zpívat. Zavřete dveře. Hele, nebo tě Odhodal, že tady se ti vrátí. Nebo nemáš co dělat? Tam musí kamerovat. Neboj, Vždycky tady ne. Amando, básničku dělej, nebo ti nic nedá. Amanda, dělej. Amando. Ale Marta taky zlobil četa. Koukej, Evička už taky nebrečí. No, tak Amanda nic nedostane. Moje máma mě taky zlobil. Dobře, moje máma. Ona jak se lekla. Terečo, chce se mnou chce vyspat. Já se chci vyfotit. To je dost i na pekárníka. Mamo, ale jo. Amando, Ornelo. Balíček. Mamo. hej, já vás mám teďkom všechny ráda, víte o tom? Víme, ale mě to neplatí. To neplatí. Já nevím jakou. No, dejte Amando, básničku. Amando. Dělej, že tě má něco dá. Ale, ještě počkej, pojďme tomu mojím. Amanda, básničku, zpívej. No, zpívej básničku. Já budu fotit děti. Je kamera, jo? Taky mám ráda. No, tam to A já taky. A nevím balíček. Bulikej, bulikej! Cita, já tě mám cito, ty. Bulikej! Káčo, dej si pusu. Dělej, pusu. To ty mám si cítit, jo. Jo, vlastně, more, tu mi dávnej. No, Cigar, 1, 2, 3. No, hop, dělej, Káčo, bude pamatka. Dělej, Káčo. No, teď dělat mamu. Ano, líbám. Bože, co to je Kamilo? A nemáš karnic. Dala si Aleno. A Pítě, jako básničku, máš básničku? Dala si musela k tomu. Ale já tebe ne. No pojď k němu, máš? Mikuláš jde k němu, Mikuláš. Já mám nějaký básničku. Ono umí básničku, jenom Jdi tam, Štefaneko, tak ať vidím. Díka. Jdi k němu, má památku, k němu jdi. Klekni si k němu. Jdi k němu blíž. Jdi k němu blíž, Štefane. No, a říkaj, něco, mluvím trochu. A umí. Tam na klidu. Tak co? Tak to poproštěli vozem. Budeš hodnej, chlapečku? Jo. Budeš hodnej? Tak jo, dobrý, Štefane. Taky rozmazaný, se mi nelíbí. Ale člověče, ta Eva tam umí zpívat parádně. Evo, ještě jenom zaspívej. Ona musela být Ale Eva má největší balík. Dostala nejvíc. Taky nejvíc, Eva je největší frajerka, má nejvíc ze všeho. musela být asi hodná, ne? No, vidíš, ne, jak je hodná, chce spát.
Vidíš, že teďka se nudí spát, ne? No. Ale no, vem to. A Mikuláš Pekáček, Mikuláš, on za ní utíkal a hledal dáček. My jsme to zapomněli rychle. No, skákal pes přes ovek. No a ty jsi jenom ty, už si trevit. No, si zelenou louku. No, skákal pes přes ovek. Přes zelenou. Přes zelenou holku. No dobrý, už nám to A dejte. budeš lovit? Budeš držet? Budeš mlátit mámu? A budeš prostě? Už vůbec ne. Tak ne? My už budeme hodný čerte, Mikuláši. Tak čerta, pošlete k němu, když to je Štefan. Čerte, běžte mu, vem si ho teda. To nebyl. To nebyl. Až doma, evo, najde. Jak se ho vemte? On je na mě, trce o mě, mlátí. On říká, kde je Štefan. On neříká, že to je Štefan. On říká, kde je Štefan? Jo. Jestli on nevzal čep nějaký, víš, daj. Píďa keca. Jsme se bavili. Ale jo. Je, Kamila dostala balíček hezký. A Petra byla taky hodná. Petru jste měli vzít do pekla. Jo, tady jsou namaskované, tak asi nemáš. Cílte nějaký Já jsem si řekla, že já vyhodnej.